a zatáhneš kubučko. Je. Yeah. Jsme vysoko, vy. Yeah. Už to nejde vejš, už můžeme zase dolů. Tak jak se jede dolů? Tak. Je to dobrý? Bazén tam mají, viď? A pojedeme dolů ještě? Jo, tak ukáž, jak se jede dolů. Tak, je. Yeah. A zase nahoru. Prosím tebe, ty jezdíš furt nahoru dolů. Ty s tím takhle cukáš, nejď to kope jako koza. Kokávám. No.